života byl uvržen do ohnivého jezera. Anyone Kdokoliv, not found written in the book of life was cast into the lake of fire. kdo nebyl nalezen zapsán v knize života, byl uvržen do ohnivého jezera. Now the book of life is a book that has the names of born again believers. Takže kniha života je knihou znovuzrozených lidí. If you get born again, Jestli se znova narodíš, your name is written in the book of life. tvoje jméno je zapsáno do knihy života. The book of life Kniha života, contains the people who have Jesus in their hearts. tam jsou zapsáni lidi, kteří mají Ježíše ve svých srdcích. Now please listen me carefully. A prosím, poslouchejte pozorně. Listen me carefully. Poslouchejte pozorně. This is very important. Je to velmi důležité. God will begin to do judgment. Bůh bude soudit. A time is coming that God will begin to judge the people. Čas přichází, kdy Bůh začne soudit lidi. But God is going to judge you and me A Bůh bude soudit tebe a by mě the things which are written in the book. z těch věcí, které jsou zapsány do knihy. Whatever you do today Cokoliv si udělal dneska and whatever you did yesterday a co si udělal včera, is written in the book of life. je napsáno do knihy života. Whatever you are doing, Cokoliv děláš, God has got books. Bůh má knihy He writes everything you do. a píše všechno, co děláš. From the day you are born Od toho dne, kdy jsi se narodil, until the day you die. do toho dne, kdy zemřeš. Everything is written in the book. Všechno je zapsané v knize. And on the day of judgment, A v den soudu God will stand like a judge. Bůh bude jako soudce. And the Bible says he's going to sit on a white throne. A Bible říká, že on bude sedět na bílém trůně. A white throne represents righteousness. Bílý trůn znamená spravedlnost. White throne Bílý trůn represent righteousness. znamená In spravedlnost. other words, God will judge the people in righteousness and in justice. A Bůh bude soudit lidi ve své spravedlnosti. There will be no more mercy, no more grace. A tam už nebude déle milosrdenství a žádná milost. On the day of judgment, there will be no more saying, God, forgive me, please, forgive me, forgive me. V den, No more mercy. v den soudu už nebudeš moc říct, Bože, odpusť mi, Bože, odpusť mi, tam není žádná milost. Žádná milost nebude v den soudu. Because you must understand that in heaven there are many kinds of throne. Protože musíš rozumět tomu, že v nebi je mnoho trůnů. There's a throne of grace. Je trůn milosti. There's a throne of righteousness and justice. Je trůn spravedlnosti. And there's a throne called the white throne. A je tam trůn, který se nazývá bílým trůnem. Now when we are going to come before the white throne. A když my přijdeme před ten bílý trůn, Every person is going to come before the white throne. každá osoba musí se postavit jednoho dne před bílým trůnem. The great and the small, they're going to come before the white throne. Malí i velký budou před bílým The trůnem. dead and the living, they're going to come before the white throne. Mrtví i živí přijdou před bílý A trůn. time is coming that God is going to judge all the people, Čas přichází, kdy Bůh začne soudit každého člověka. including your grandfather, your grandmothers who died many years ago. They're going to stand before the throne of God. I tvýho dědu, pradědu a lidi, kteří se narodili před mnoha lety, Bůh bude soudit. Whether you did good or bad, you will stand before a throne called white throne. Velký trůn. And it's a very big throne. Je to velmi veliký bílý trůn. It is white in color. Je barvou bílý. And one day when you're going to stand before God and when you see this white throne, A know that God is about to judge. A jednoho dne se postavíš před ten veliký bílý trůn a Bůh začne tě soudit. Know that God is about to judge. Yeah, know that God is about to judge. Věz, že Bůh tě bude soudit. And in this white throne, A v tom bílém trůně God does not understand mercy. Bůh nebude rozumět už milosrdenství. God does not understand grace anymore. Bůh nebude už víc rozumět milosrdenství. No more grace. Už nikdy víc milost. No more mercy. Žádný milosrdenství. You deserve what you deserve. Udělal si, co si udělal. If you are living in sin, Jestli žiješ v hříchu and you die living in sin, a zemřeš v tom hříchu, I am telling you, you'll be going to hell. já ti říkám, že ty půjdeš do pekla. There is no mercy. Žádná víc milost. There is no grace. Žádná milost. But now Ale nyní is the day of grace and je mercy. den milosti a If milosrdenství. you are living in sin, Jestli žiješ v hříchu, you can say, God, forgive my sin. můžeš říct, Bože, odpusť mi můj hřích. God can remember grace and forgive you. A Bůh si rozpomene na svý milosrdenství a milost a odpustí tě. But on the white throne, Ale před tím bílým trůnem there is no grace. není tam už žádná There milost. is no mercy. Žádný Only
království. judgment. Pouze soud. God will judge. Bůh bude But soudit. now, understand it. A prosím, rozuměj. What kind of people God will judge? Jaký druh lidí bude soudit? Look at verse 11. Podívej se na verš 11. Look at verse 11. Podívej se na verš Now, let 11. us begin from verse 12. Na verš 12. And I saw the dead. Potom jsem spatřil mrtvé. Number one, God will judge the dead. Za prvé, Bůh bude soudit mrtví lidi. God is going to judge the dead. Bůh bude soudit mrtví. If I say judgment, Jestli řeknu soud, judgment does not only mean to go to hell. soud neznamená pouze jít do pekla. Judgment simply means you deserve what you deserve. Soud znamená jednoduše to, co si zasloužíš, to si zasloužíš prostě. Judgment simply means you deserve what you deserve. Soud jednoduše znamená, zasloužíš si to, co si zasloužíš. So God is going to judge all the people. Takže Bůh bude soudit každýho. He's going to judge the good people and the bad people. Bůh bude soudit dobrý lidi i špatný He's lidi. going to judge the dead and the living. Bůh bude soudit mrtvý i živý. He's going to judge the great and the small. Bůh bude soudit malý i velký. The rich and the poor. Bohatý i chudý. Every person is going to be judged by God. Každá osoba bude souzená Bohem. He's going to judge the pastors, the priests. On bude Every person soudit is going to be judged. kazatele, pastory, kněze. It is impossible Je nemožné to go to heaven jít do nebe without meeting God. bez toho, aby se setkal tam Every s person is going Bohem. to meet God face to face. Každá osoba se setká tváří v tvář s And Bohem. the first question God is going to ask you, what did you do with your life? A první otázkou, co ti Bůh položí, je, co jsi udělal se svým životem. What did you do with your life? What Co did you do with your life? Co What jsi did you do with udělal your se life? svým životem? And then what happened? The Bible says God is going to open books. A pak říká Bible, že budou otevřený knihy. I believe there are many books in heaven. A já věřím tomu, že jsou v nebi mnoho knih. There is a book Je tam kniha, written about you. která se píše o tobě. The day you were born, V den, kdy jsi se narodil, everything you've been doing, všechno, co jsi udělal. good and bad, bad and good, everything is written in a book. Dobrý věci i špatné věci, špatné věci, dobrý věci, všechno je tam zapsáno. And there's another book A je called the tam, Book of Life. je tam další kniha, která se nazývá Knihou života. This book of life contains the names of believers. A ta kniha života, tam jsou zapsány věřící lidi. It contains the names of people who have Jesus in their heart. Jsou tam zapsáni lidi, kteří mají Ježíše ve svém srdci. If you have Jesus in your heart, Jestli máš Ježíše ve svém your srdci, name is written in the book of life. tvoje jméno je zapsáno do knihy života. If you do not have Jesus, Jestli nemáš your Ježíše, name is not written in the book of life. tvoje jméno není zapsáno do knihy And on the day života. of judgment, A v den soudu God is going to open all the books. Bůh otevře tu knihu. You can be doing good things. A můžeš dělat dobré You can věci. be good person. Mohl si být dobrou osobou. But if your name is not written in the book of life, Ale jestli tvoje jméno není zapsáno do knihy života, everything you did všechno, co jsi udělal, is nothing. je nic. You go to hell. Jdeš do pekla. And God is going to say, okay, A Bůh říká, v pořádku, what did you do? co jsi dělal? You say, I have been a good person. A ty řekneš, já jsem byl dobrou God osobou. will open the books A Bůh otevře knihu. and he's going to see that really you've been a good person. A uvidí, že jsi byl opravdu dobrou He opened the osobou. book, he says, yes, you have been helping the poor. A otevře knihu a řekne, ano, pomáhal si You have chudým. been a good person. Byl jsi dobrou You have osobou. been very kind. You Byl have jsi been very velmi good. přátelský, milý. According to the books, you have been a very good person. A podle této knihy byl jsi velmi dobrou osobou. Judgment is not over. It's not yet finished. Ale ten soud ještě I nekončí. said, stop for a while. We'll open another book. A teď se zastavme a otevřeme další We knihu. want to find out if your name is in the book of life. A musíme zjistit, jestli tvoje jméno je zapsáno And do then knihy open that života. book. A pak je otevřena ta kniha. And then if they find out that your name is not there, A jestli se nenalezne tvoje jméno tam, immediately you are cast into the lake of fire. jednoduše jdeš do ohnivého jezera. You say, no, God, give me another chance. A pak řekneš, ne, Bože, dej mi ještě jednu God šanci. will tell you, I gave you a lot of chances, but you refused me. A Bůh ti řekne, já jsem ti dal mnoho šancí, ale ty si to minul I prostě. gave you many chances, but you refused me. A já jsem ti dal mnoho šancí, ale ty jsi to nechtěl. Now there's no more another chance. A tady už není další šance Then pro you tebe. spend eternity in hell forever and ever, Strávíš- forever and ever, forever and ever. Strávíš svůj věčný život v ohnivém jezeře na věky věků. This is why God has commanded us to preach the gospel to people. A to je proč Bůh přikázal lidem, aby kázali evangelium všem lidem. If I don't
preach, jestli já nebudu I kázat, don't preach, jestli já nebudu God kázat, will judge me for not preaching the truth. Bůh mě bude soudit, že jsem nekázal pravdu. There are millions of people Je tady miliony lidí in jsou Czech Republic v České who republice, needs to hear the message of salvation. který potřebují slyšet to poselství spasení. If I don't preach to them Jestli já nebudu jim kázat on the day of judgment, v den soudu, they say Martin didn't come to preach, Bůh řekne, Martine, ty jsi nekázal. and then God will begin to judge me. A začne mě Bůh soudit. This is why I'm recording this preaching. A to proč já nahrávám tohle kázání. I put it online. A položím to So no problem, yeah, na online. no problem. We put it on internet My to dáme na internet, so that my hands may be clean. aby moje ruce mohly být čistý. Amen. Because this is a serious thing. Protože to je opravdu vážná věc. So the book of life Takže kniha života is a book that contains only people who are born again, only people who have received Jesus Christ. v té knize života pouze najdeš lidi, kteří přijali Ježíše Krista za svýho pána a spasitele. And if A your jestli name is not found in this book of life, tvoje jméno není nalezeno v knize života, no compromise. žádný You are kompromis, going into the lake of fire. jdeš do ohnivého jezera. This is why it is very important we need to pray for our husbands who are not born again, for our mothers who are not born again, for our wives who are not born again, to get born again in Jesus' name. A to je proč je to velmi důležité, aby jsme se modlili za tvýho manžela, který není zachráněný, ještě za tvou manželku, za všechny lidi. We need to pray for them. Potřebujeme se modlit za We ně. need to pray for them and tell them that Jesus loves you. He wants to save you. A potřebujeme se za ně modlit a říct jim, Ježíš tě miluje a Ježíš tě chce spasit. Amen to that. Amen za to. Now, look at verse 12 again. Look at verse 12. A And podívejme se na 12. verš. I saw the dead, small and great, Potom- standing before God. Potom jsem spatřil mrtvé, malé i velké, kteří stojí před trůnem. Now, small nyní. and great. Malý i velký. Small simply means those who are nobody. Malí lidi znamenají jednoduše lidi, kteří nejsou nikdo. Great means somebody. A velcí lidi znamenají ti, kteří znamenají něco v tomto světě. Your president is great. Tvůj prezident je velký. Obama is great. Obama je velký. But God is going to judge the great people. Ale Bůh bude soudit i tyhle velký lidi. He's going to judge the small people. A Bůh bude soudit i ty malí lidi. On the day of judgment, there's no VIP. V den soudu tam není žádná osoba, která by byla VIP. We all going to stand before the throne of God. The Všichni, same people. všichni se postavíme jednoho dne před ten bílý trůn a budeme si rovní. And God